Se vrátím zpátky, mostem spálený. Co k tomu povědět víc, odlítám na Měsíc. Raketou na Měsíc. Odlítám na Měsíc. Raketou na Měsíc. Zabil jsem budík, už na třetí pokus ještě dejchá, ale naštěstí už nezvoní. Nestíhám a volím rychlejší pokus na dráhu závodní. 2 depresa a blažený pocit štěstí a v žilách 4 deci kofeinu. Obíhám v pyžamu po náměstí.